Co považují Rokycanští za nedostatky a naopak přednosti města, mohou nyní jeho vedení sdělit pomocí dotazníků. Ty je možné vyplnit jak elektronicky, tak papírově. Dotazníku je 15 otázek, 13 zavřených, 2 otevřené a občané samozřejmě zaškrtnou, v jakém jsou zaměstnání, v případě studenti. Dále se tam ptáme, jak se jim líbí kultura ve městě, jaké jsou dostupnost zdravotnické péče, jaká je zde doprava, jak se pohybují po městě, co prostě se jim tu líbí a nelíbí, a doufám, že občané budou hodně kritičtí. Dotazník jsme spustili 1. března a za prvních 5 dní nám přišlo přes 800 odpovědí, což jsme velmi mile překvapeni a děkujeme za zájem občanům. Dotazník je možné vyplňovat do konce března a následně v dubnu vyhodnotíme a zveřejníme výsledky na webu a na sociálních sítích města. V papírové podobě je možné si dotazníky vyzvednout na radnici. Jsou také součástí březnového vydání Rokycanských novin. Odevzdávají se pak v podatelně městského úřadu, informačním centru nebo i v místním plaveckém bazénu. A jak se dnes ve třetím největším městě v Plzeňském kraji žije, jsme se zeptali místních obyvatel. Já jsem vyplňovala dotazník na stránkách města vlastně po tom, co to spustili. A co se mi na Rokycanech líbí, je, že tady vlastně všechno jakoby pospolu v rámci toho maloměsta. Je tady veškerá občanská vybavenost, což jako kvituju. A naopak, co mi vadí, je třeba, že mám pocit, že jakoby ve městě je spousta aut, co se týče náměstí a všech možných vlastně ulic okolo náměstí, že jsou parkoviště. Předností určitě je, že se město rozvíjí, snaží se myslet na děti, na mladé a právě nějak jako na, no, víc na tu mladinu, spíš už jakoby. A je tady spousta třeba, co se týče, teďka můžu mluvit za matky s dětmi, tak je tady spousta aktivních kroužků, je tady vlastně funkční dům dětí a mládeže. Parkovací místa, že by mohly přibýt, jo, těch je málo, ale jinak co se týče sportovišť a koupaliště, to je moc hezký. Velký nedostatek města je kultura, která zde samozřejmě chybí při zavření Sokolovny, kde doufáme, že již letos dostaneme stavební povolení a budem moct projekt realizovat. Přednost Rokycan je určitě jejich poloha. Jo, jsme u dálnice, máme blízko do Plzně, máme blízko do Prahy, máme blízko krásné přírody, okolí Brd, takže ten potenciál tady bydlení a pro občany je obrovský. V současnosti mají Rokycany svůj předchozí strategický plán z roku 2004. Pro město je proto prioritou zpracovat nový dokument. Vyplnit ho mohou nejen obyvatelé, ale i lidé dojíždějící do Rokycan do školy nebo do práce a třeba i turisté. Lenka Prokšová, televize ZAK.